Hnedka jiná marmeláda tohleto. Mobilní kroužek, krásný hory, koupačka, je asi 10 stupňů, jo. Já nevím, kolik může mít ta voda, jako. Ty vole, Boďo. Ona to prostě všude to zesere. No, a to není Boďo, ten čuchák zadku. To neznáš. Máš moc nitanou hlavu, čověče. Takže mám tady na pomoc tady druhýho bostoňáka. To je jasný. Ty si rozuměj tady. No a co jsem vám chtěl hlavně teda ukázat, tak že jsem pořídil elektronik. I když jsem říkal, že toto nebudu vrážet peníze, tak jsem pořídil z Crosspola BBSa, originál, 17. Takže to vypadá takhle. Já už jsem je pojezdil trochu, ale ještě teďko mám možnost jako koupit Cupry 18, jo. Takže přemýšlím, že to udělám, že je Davidovi dám, doplatím mu něco a budu mít Cupry černý v 18, jo. Takže možná to tak udělám, jo. Takže nevím, takže já jsem vám jenom chtěl ukázat, že to takhle jako nevypadá to úplně špatně, teď to teda přizvedli, ale vypadá to dobře. Takže to jen takový byl updatíček, oni jsou teda odřený jako hodně, ale co už, no. Pohoda, tady koukám nějaký podběh, tohle. No a budem pokračovat, takže já je z toho sundám, asi mu to teda vyměním a budem pokračovat dále. Já jsem teda sehnal to tříramínko a sehnal jsem k tomu i teda bágo škodovácký. No to tříramínko. Takže si to vyměníme. A můžu si ukázat, jak se to dělá. Tady ze zádu jsou takovýhle otvory, takže se to otočíme o, kolik to je, 90. Jo, takhle bude ten volant, aby jsme se tam dostali tím šrobovákem. To většina stejně asi ví, ne, tohle jako, vezmu si něco kulatýho, aby jsme zatlačili na tu sponu tady. Jo, a musíme jim jakoby prostě dát na stranu, jo, tady. No, to prostě nejde takhle ukázat, ale tady zapáčíme, jo, a tím vyhnem tak, jo, tady to vidět, tím vyhnem tu pojistku takovouhle, au, jo, takže tadyhle s tím, nebo šroubovákem plochým, jo, to jde, a tak, prostě rovná na ohejba, klasický. A vyměníme si teda toho gumáka za to tříramínko, to udělám dneska a pak jdu ještě doložit tady gazika, co tady mám červenýho. Ať od toho mám klid. A jinak se potuši. Potunil tady Poršáka. No a přišli mi dokonce, ale to sem vlastně nepatří. Ty upravený tlumiče na Poršáka. Takže tak no. Chtěl by teda pošít, ale není to úplně nejhorší. Tohle je třeba úplně jako vetež. Tohle je úplně na ošití, takže aspoň když to, tak ho vyndám, mám s čím jezdit, tady to nechám pošít potom třeba, jo. Takže aspoň tak a jdem na to. Je tam potřeba mít teda odpojenou baterku, ale klíček k tomu, aby jsme se s tím mohli otočit. Tady do té polohy teda. Pak jsem jen takovýhle šroubová. Chce to tam trošku zaverglovat a ono to pak půjde snad. Teď je důležitý se ho srovnat teda do roviny. Máglo venku. Tak, 1000 hra na ráčnu. Tak gumáka zahodíme, dá se, že je to rovný. Ty vole, je tam. Hnedka jiná marmeláda tohleto. Do tří ramínka. To je luxusní vůz. Volant je na místě. A vypadá to takhle. Takže velká paráda. No, takže já jsem spoko a musím dostat znovu rádio, ne. No, a další úpravy teda budou následovat. My si teda uděláme další věc na autě, na oktávěnce tady. A to budou brzdy. Zadní třmeny tam byly měněný, což jako jde tam vidět. Nicméně jsem si říkal, že
ve finále to stojí 0-0 nic, ty brzdy, protože samozřejmě mám od Vexláka míry, že jo. Takže velice děkuji a vyměníme teda brzdy. Ale ještě předtím, než se pustím do těch brzd nových, jako když budu měnit kotouče desky, tak tady udělám menší upgrade, jo. Rozhodl jsem se, že natřu teda třmeny, když už tam budu, jo. Ale udělám to trošičku opačně teďko, protože abych si nezasral ty stávající jako nový, tak to natřu teďko, tak jak to je normálně. A pak to tam vrazím, jo. Zvolil jsem barvu takovou nevšední, jo. Tadyhle jsou tu orange. Takže jsem zvědavý, jaký to bude. Takže co k tomu, vlastně všechno, to, co je potřeba, tak je tady v tom balení. Takže to očistím, já si vemu normální dráťák, ne tadyhle ten teda. Takže opravdu to bude jako velká změna pro mě, protože já mám všude žlutý brzdy teďko, takže jsem, jako není to úplně tak jako daleko, že by to byla úplně změna, ale oranžová je trošku jinačí, no, takže to udělám. A vůbec mi nelíbí, jak je to špinavý, jo, takže možná to ještě trochu očistím. A další věc je ta ještě, že vlastně mám možnost jako podvozku, jo, TAčka, že možná to tam vrazím. Nevím, no, uvidíme. Jako zase jsem to chtěl nechat použitelný, ale uděláme si ty brzdy. Jsem říkal, že prostě uděláme, aby to bylo trošku jinačí. A snad to bude OK, no, snad to bude hezký. Že já mám natřený ty třmeny základovkou. Dvě vrstvy, to si myslím, že bude stačit. Je to takhle na prasáka, jo, opravdu, já si myslím, že plno lidí mi napíše, že to je strašný. Ale stejně, když to budu měnit, tak jo, aspoň to bude všude. Takže takhle na prasáka to je prostě. Mohl jsem si to sundat, ale takhle se mi to líp prostě bude natírat, že jo, než kdyby ten brzdič vysel dolů. Jo, takže si myslím, že je to úplně dostačující na takovéhle auto. Nepotřebuje to být úplně jako tip-top, jo, na tomhle. Takže takhle dostačující za mě. A ještě teď, když jsem to natíral, tak jako tady ta res, jako tak možná to jako očistím a zatřu to jako nějakou černou, nějakým pololeskem, nebo já nevím, ty ramena tady, jo. Aby to bylo takový jako, no, takový jako načisto. My si ukážeme, jak se mění brzdové destičky a kotouče na jedničkový oktávce. Čtyřkový Golf, to bude úplně to stejný, já nevím, nějaká Ibiza, jestli nějaká Audi třeba, většinou tadyhle si auto to mají stejný, je to stejný postup úplně de facto u skoro všech aut. Není to nic těžkýho. Tady jsou takový záslepky. Jo, ukážu si takhle na tu předku, tak to je jedna. To je druhá. To by tam nejna tak bordel. Pak tam je takový imbus většinou. Tak, takovýhle záslepky tam jsou. A už jsem špinavý. Takže tady si povolíme ten třmen, svěsíme ho jakoby dolů. Buď se to, jo, tady se bude vytahovat jakoby nahoru, takhle si ho svěsíme. Na to vyndání toho kotouče, tak tady ten je volnej tady, jo. Tak protože tady chybí šroub, tak nebudeme potřebovat vůbec nic, takže ho jenom vyndáme takhle.
vzadu, jo, to je skoro to stejný. Tady je tuším 13 a 15 nebo 16, teď nevím, asi 15 a 13, tadyhle vzadu. A, takže to si povolíme, vyndáme z toho vlastně z těch pojížděcích válečků, vyndáme ty šrouby a vlastně si ho sundáme taky z toho ten třmen. Další věc tady, bude muset sundat i tadyhle ten držák toho třmenu. A ten drží tady vzadu, to je ježiš. Jestli to bude nějaký imbus taky asi tady podle toho, jak tam šahám. Tak to a pak tady taky chybí ten, jo, ten šroubek. Tady to je vidět, že to je zarezlý v tom a že už to někdo ulomil. Že tady ani nepůjde dát novej. A vyměníme teda desky. Nic těžkýho, nic hroznýho. Pak dotřu vlastně ty věci tady, jak se to něco se uláme. Tím myslím tu barvu tady, tak to pak dotřu jenom, aby to bylo hezký, no a dáme to zpátky. No, jinak teda další věc, update, co se týká kol, už jsem to říkal, já jsem tam koupil ty BBS z toho Crosspola. A teďko tady mám teda kuprácký kola 18 z koncernového odpadu, což je Seat, ale tyto kola jsou velice hezká a ku podivu velice cená, jako co jsem si všiml, jo. Takže vyšly mě, tam ty kola mě vyšly myslím na 5 a tady za ten jsem doplácel Davidovi 6 i s novejma gumama, jo. Takže ve finále mě vyšly na 11 000 v obutý nově, tadyhle si kuprácký 18, takže já si myslím, že to je dobrý. Zase nám to trošku zvedne cenu auta. Jo, teďko tam jsme na nějakých, já nevím, já jsem říkal, že budu říkat ty ceny, já už si zrovna pamatuju, kolik to vyšlo. Ale myslím si, že do 50 000 uděláme z toho hezký auto, jako jo. Víc jak 50 za to dávat prostě nechci, jo, do toho auto. Takže jo, pustíme se do těch brzd. Není na tom nic těžkýho, opravdu, já si to dám tady na stativ a tak. Takže rychlovka opravdu na pár chvilek, ten předek. Akorát jsem zjistil, že ten šroubek je tam zalomený. Odvrtávat to nebudu, stáhnu to šroubama normálně a kašlu na to. Trošku jsem si to tady potom, tak já to ještě doupravím. Jo. A bude to. Takže předek je hotový, vrhneme se na ten zadek.
Takže já auto už mám z vedáku dole, už jsem viděl, jak to vypadá i s kolama, ale to si ukážeme za chvíli. Ještě tady mám poslední takovej last touch v dnešním videu a to je instalace ledek, jo. Protože jak tam jsou tvojí okna, tak když jsem couval, tak jsem vůbec nic neviděl. Takže v Ústí prodejna auta ve stylu mají brutální ledky, jo. Který prej mají vyšajnovat normálně oko úplně a okolí všechno, normálně tě prosvítěj. Skrz na skrz, tak jsem na to zvědavej. Tak si to dáme tady na ovečku, protože opravdu jako jsem potřeboval něco, co svítí, takže tohle je prej úplně top, jako co je. Takže jdem to tam dát, není to nic těžkýho, prostě výměna klasicky za stávající žárovku, nevím jaká to je patice. To vám neřeknu teď, ale pak se na to mrknem, takže si to jde vyměnit. A teď nevím, kde je žárovka teda. Je to ta prostřední tady. Takže patice to je, si to řeknu dobře, P21 2TV. Jo. Tak jdem to vyzkoušet, já jsem na to úplně zvědavej, jak to bude svítit. Protože opravdu jsem viděl velký pred. Neboli kulový, můžu říct. Jdu to vyzkoušet. Jo. Tak jako musím říct, že je to už jenom takhle, když je rozsvíceno, tak je to brutální rozdíl. Jo. Tak já zasnu. Hele, tak teď jsem ani nenastavoval foťák, nic. A tohle je teda jako znatelný, jako. No to asi ani nezaostří. Ale jako tohle je brutální. Když to vemu tady odsaď, tak prostě to světlo, tady odsaď takový umíráček a tamhle šajnovačka jak blázen. Takže jako slušný. Jako to je brutální světlo. To, z tohohle jsem fakt nadšenej, protože to svítí fakt hodně a normálně nekecali. Ještě zhasnu. Tak to je dobrý. Tak tohle je opravdu jako rozdíl oproti tomu, co to bylo. Co obhodil? No. Hele, tak to bylo fakt dobrý. Takže tohle vám můžu jako doporučit. Tak, už se zase vidíme asi. Já teda jsem z toho fakt nadšenej, jako. Doufám, že uvidím. Myslím si, že určitě. A já vám hodím link dolů, kdo by to chtěl, tak my teda nejsou úplně nejlevnější, ale zase když to vidím, jako co to umí, jak to svítí, no mě z toho fakt bolí teďko oči, když tady jsem naproti tomu přímo. Tak jako to za to stojí, než to do ničeho napálit. Takže my tuňáci, co máme tmavý okna rádi, tak tohle si to bychom ocenili, že jo, Bohdě? Co? A ještě mi bylo doporučení tadyhle z ty ledky dopředu, protože já jsem teda měl ledky z AliExpressu. A to si můžem ukázat, a když to zhasnu, tak se mi zdálo, že tam je jakoby rozptyl toho světla. Já to, počkat, já to udělám takhle. Nějaká lajna tam je, ale není tam úplný lom toho světla, jo. Takže já jsem... Takže to bych teda vyzkoušel tohle, jestli to umí. Jinak svítivost jako za mě dobrá, jo. Ale tohle prej svítí ještě víc, takže jestli to svítí tohle. Tak jsem na to zvědav teda. Takže je to normálně podle patice, normálně to tam pásne takhle. Má toto vybrání. A je to teda H4. Tady si můžeme všimnout, já tam mám přes ty kabílky, tady je ten chladič toho, takže je podstatně větší. Tak já vás tady hodím na ten na stativ a vyměníme to. A já jsem zvědavý, jak to bude svítit teda hlavně. Fakt výměna, opravdu jednoduchá. A přesto to nezavřete, jo? Protože tady zase vede ještě to napojení na to.
Takže, ale to hlavní mě zajímá, jestli to bude svítit nebo ne. Takže já to tam mrsknu. Teďko káble, aby byly dobře. Ha! Je. Teď jde krásně vidět ten lom toho světla a je o něco bělejší, se mi zdá, jo. No to takhle. Takhle to asi nepůjde úplně vidět teda, ale opravdu se svítí jako víc. Protože tady to má hranu a tam to hranu nemělo. A je teda víc jakoby do bíla. Takže hele, já vám takhle nechám na porovnání. Ještě to druhý světlo vyměním, tak se na to zvědavě, jaký to bude mít lom. Takže hoši, já si myslím, že tohle je docela dost znatelný. Ta z toho AliExpressu to teda vůbec nevykreslila, takže to světlo bylo rozptýlení. Takhle je to víc jako bodový na tu vozovku. Takhle to bude víc bodový jako na tu silnici, takže toho uvidíte samozřejmě víc, jo. Takže já jsem z toho fakt nadšenej, jako, protože já nosím čočky, takže blbě vidím. A to světlo je teda dost rozhodující, to já to normálně dám i do téčka, protože jako už nejsem úplně nejmladší člověk, že jo, samozřejmě. A ty vole, vypadá to hlavně nově, to auto, jo, takhle. Jo, a samozřejmě Bora to je, Boďo, to jde okouknout, jo. Co to říkáš, Boďo? Dobrý, co? Že jo? High five. No ty vole. Jsi dobrý pes. Jinak teda asi to ukončíme. Já jsem z toho fakt nadšenej, jo, z těch světel. I z těch kol, ze všeho. Už to nebude teda tak nenápadný, ale to auto se zase změnilo. Ještě ani nevyšel druhý díl, tak doufám, že vás tady to bude bavit. Je to takový fakt návrat jako ke garážnictví Pimp My Ride, co bylo dřív, před lety, čím jsem začínal. A mě to baví neskutečně, hlavně to auto mě baví, prostě je to takový jako fakt za málo peněz, hodně muziky a hlavně s tím teda jezdím fakt denně a to auto zbožňuju čím dál tím víc a víc a bohužel to neuniklo tomu, že to musím takhle upravit, jo. Takže vypadá to teda takhle, ty kola tomu sedí neuvěřitelně za mě, na to, že je to teda z odpadu koncernu, což je teda Seat za mě. Tak ty vole, jsou nádherný ty kola a vždycky byly, jo. Zase připomíná trošku ten styl, já to prostě mám rád. Jo, jak jsou ty ultralegery a tohle, tak takovej ten styl těch otevřených kol, mně se to prostě líbí a sedí mi to k tomu, jo. Prostě to. Ale čeho si můžeme všimnout, tak samozřejmě je to moc vysoko. Takže nastává otázka. Snížit či nesnížit? Já si myslím, že je to všem jasný, jak to dopadne. Víď, Boď. Akorát teda já jsem to chtěl jako na blbnutí na zimu, tak úplně nevím, jestli je teda moudrý to snižovat. Jo, no nic, hele, končí to. Udělali jsme si brzdy, dali jsme tam kola, dokonce dvoje a dali jsme tam ledky. Z těch ledek jsem teda fakt překvapený, protože jsem to nečekal, že to bude až takhle. Já jsem si myslel, že ledky z Alíku jako way to go a ono jako ne, no. Tohle je fakt jako teda dobrý, jako, jak to svítí. Takže asi si je dáme i do mulťáka. Tam bychom to vyledkovali celý, úplně. Když to tak vidím, jako, tak bychom dali zpátečky určitě, protože tam mám taky tmavý okna. A ten předek bych zkusil, tam je to zase, tam jsou Bixenony, tak prej dělají ještě náhradu za to. Tam ještě folie na světle, tak uvidíme, jak to s tím bude fungovat. Já to dneska pobalím, loučím se s váma a doufám, že se vám video líbilo. Mrkněte na e-shop, budu jedině rád. A linky máte dole, jak na e-shop, tak na ty ledky, které jsem tady použil. Myslím si, že by to mohlo x lidí pomoct. Protože vidět potřebujeme každý a blíží se zima a tím i časný stmívání, jo, bude blbě vidět, takže mějte se hezky a my se s váma loučíme tady s Bojou.
Boďo, high five ještě, pojď. No jo, no, ježiši. No, pojď, ještě, pojď, high five. No, to bylo double, ale nevadí, jo. Jsi skvělý, jsi hezký pejsek, jo. Víme to všichni. We full of life, you keep the change, they hate and say we went and change, I stay the same, you must be blinded by the light.